Pokračoval a deň na boj a na mu. Příští sobotu vás přivítá Miroslav Donutil se svými hosty a přáteli v Lucerně. Zábavný večer prožijete za týden na ČT1. A do svidania. Pilsner Urquell. Jedinečný zážitek. Myslela, že se Gold Flakes nechá jen pro sebe, že si toho nikdo nevšimne, ale na něco zapomněla. Když se pustíte do Gold Flakes, do křupavých kukuřičných lupínků s medem a oříšky budou vám tolik chutnat, že to bude i vidět. Gold Flakes? Gold Flakes! Chuť oříšků a medu v Gold Flakes se těžko skrývá. Gold Flakes od Nestlé. Chutnají už očima. A co se stane, když se budete stěhovat o půl roku později? Asi ti to těžko dokážu vysvětlit, Soňo. Skloubit práci televizní hlasatelky, rodinu a rozestavěný dům vyžaduje pevné nervy. Jana Šulcová, Petr Haničinec a Miroslav Vladyka ve filmové komedii Marie Poledňákové Kotva u přívozu. Na ČT1. Kvůli komu to dělá? Kvůli tobě. Ale já to po tobě nechci. V neděli večer předejte starosti jiným. Musíš se z toho dostat ven, jinak nikdy nikoho nepotkáš. Někdy je těžké smířit se s úmrtím blízkého člověka. Ale pokud milujete opravdově, šíleně a hluboce, může se stát, že se vrátí. Třeba jako duch. Alespoň ve filmové komedii s Juliet Stevensonovou a Alanem Rickmanem. Bylo to, jako bych stál za skleněnou stěnou, zatímco tady mě všichni postrádali. Opravdově, šíleně, hluboce vás pobaví v neděli na ČT1. Prostě život na zámku opět v pondělí na ČT1. Silné vášně se nevyhýbají ani tak silným osobnostem, jako je doktor Bohata. Ke sledování 30. části seriálu Život na zámku vás zve ČS Stavební spořitelna. S okamžitou platností vás odvolávám z funkce primáře stomatologického oddělení. Malajzie, země plná kontrastů. Na jedné straně honosné mrakodrapy, černé stoky a lidé chodící po ulici s respirátory a na straně druhé pralesy, kde se zastavil čas. Světozor, dopis z Malajzie, v pondělí na ČT1. Není přece neznáš žádná vlast, mein Herr. Ukrást vzácnou sochu Venuše Němcům přímo před nosem? To se nemůže podařit. Šlohne šéfou dodávku, vyneseme bednu z Louvru a s tímhle nákladem pojedeme 350 km. A v patách Němčoury. A takovou zábavu už po druhý nepotkáš. Tři starostliví vlastenci tuto nebezpečnou akci podstoupí. To je Venus, o milo! Stepující stonožka v úterý na ČT1. Chci mírskou Venuši! Chci Venuši! Kde je ta Venuše? Pořádá se taky mis, když jsou vidět kozičky. Tak se Petr Hapka, Vítězslav Jandák, Lucie Zedníčková, Michála Kuklová a Zdeněk Žák, to jsou hosté Pavla Zedníčka v zábavné hře Kufr. Kdo bude soutěžit a kdo vyhraje, uvidíte v pátek na programu ČT1. Sedí! Se to mluví. Cirkus Humberto se ocitá v tísni, hrozí finanční katastrofa. Nutné ozdravění by dokázal prosadit jen Václav. A tak stojí před rozhodnutím. Cirkus nebo láska? Vašek Helenu nechce. A já jeho taky ne. Cirkus Humberto, 8. část, ve čtvrtek na ČT1. Všechny naše automobily mají havarijní pojištění u pojišťovny Allianz. Je rychlá, operativní a jedná s námi na základě osobního kontaktu. Protože fungujeme rychle, spolehlivě a po celé Evropě, totéž očekáváme od naší pojišťovny. Allianz. Stojíme při vás. We'll be right back.
Voda pro váš zdravý život. Každá Avivaž dodám měkost a svěžest, ale já vám nyní dám víc. Úplně nový Azurit Care, který jako jediný chrání vzhled a barvy oblečení při dalším praní. Pro perfektní vzhled potřebujete víc než jen Avivaž. Azurit Care. Dnes něco nového, něco speciálního. Cítíš to? Jemně zelené. Sáhni si. No jak se to vlní, to je nějaký nový tvar. Pikantní uzené. Ještě. Červená paprika. Chio Rafters, teď ty. Chio Rafters, nechte se unášet vlnou chutí. Auto, které se neovladatelně řítí vpřed. Přiznejme si, že to je podvědomá obava snad každého řidiče. Je-li tou řidičkou však mladá dívka, která veze miminko své sestry a dva náhodné spolujezdce, je to představa víc než hororová. V kanadském filmu Splašená kára, který byl natočen v roce 1997 a který vám dnes večer nabízíme, se můžete stát očitými svědky 90 minut skutečného napětí.